hele, tady je fatva. Takže já. Chceš ještě pokecat? Máš úžasný vlasy dneska, vypadáš hrozně dobře. Minulý týden jsme si hrozně pěkně pokecali, tak pojďme se ještě podívat společně na skalpt. Nevím, jestli se mě podaří tě pinovat. Já jsem v Michiganu teďka, proto tady mám na sobě flanelku. Jak to, že nemáš zelenou flanelku, tak já si to sundám, pod tím mám zelený tričko. Už jsi spokojený? Super. Já většinou takové to debaty dělám spíše s celou skupinou. Ptám se prostě víc lidí, ale myslím si, že by bylo dobré, kdybychom pokračovali v tom dialogu. A kdyby se chtěl někdo ptát, tak dejte otázky do chatu. Myslím si, že taková konverzace, kterou jsme tady vedli minulý týden, byla pro všechny nesmírně zajímavá. To bylo fakt dobrý, protože jsme měli možnost mluvit o tuku, světlý tuk, tmavý tuk. Mluvili jsme o všech těch dalších důležitých věcech. A ono se hodně teďka mluví o diabetu, diabetes typu 1, diabetes 2 a vlastně hodně se teď mluví i diabetu typu 3. Povíme si o tom? Já si pamatuju, že před 10 lety se hodně začínalo mluvit o diabetu 3. typu. A mluvilo se hlavně o tom, že demence, Alzheimer a tak dále se začnou klasifikovat jako diabetes 3. typu. Podle mě to moc přesná diagnóza není, protože já vím, protože vím, o čem jsou metabolické syndromy, tak vím sice, že je tam, že to má co dočinění s endokrinním systémem a s toxicitou. Když si vyhledáte diabetes versus těžké kovy, zejména rtuť, když si to najdete na PubMed, prostě v těch článkách zdravotnických otázek pro laiky, tak se tam dozvíte o norotropních faktorech a o CTE, protože vlastně jsou dvě formy CTE, chronická encefalopatie a potom Alzheimer a demence je vlastně toxická encefalopatie. Jsou způsobené těžkými kovy, intoxikací těžkých kovů. Ty vlastně amalgámují v mozku, stejně jako amalgám, který máte možná někteří z vás v puse. Pokud máte amalgám v puse, tak možná není dobrý nápad si ho nechat teďka odstranit. Já jsem si třeba amalgámové plomby nenechal odstranit, používám Clean Slate, Clean Spirits, mám tam amalgámy 18 lety amalgámy a nemám s tím žádný problém. A můj doktor říkal, že amalgámy jsou náhodou zdraví. Každopádně, pokud chcete rozumět diabetu 1., 2. a 3. typu, tak je potřeba se zamyslet vůbec nad vývojem na trhu. Je potřeba to opravdu zkoumat, zejména tady na americkém trhu. Oni jsou totiž Evropani daleko zdravější než Američany, ale každopádně tady v Americe je velký problém s obezitou a proto také s diabetem, který se k obezitě váže. Takže pojďme se na to podívat a pak si řekneme, co Sculpt, Crash, Clean Slate, Restore a Zero Win a taky Relief Greens, jakou roli v tom může hrát. Já sama jsem se snažila o tom maximum zjistit a
Minule jsem si říkala potom, že jsem měla zmínit metabolický syndrom, což je vlastně americký problém. Je to podle mě americký problém číslo jedna a metabolickým syndromem trpí méně a trpí lidi, kteří jsou stále mladší a mladší. Myslím si, že metabolický syndrom je vlastně imunitní deficience. Metabolický syndrom vlastně znamená, že metabolity v těle nefungují dobře, takže nemetabolizujete glukózu, tuk, enzymy, cholesterol vám jde nahoru. Prostě a celkově se tomu pak řekne, ten člověk trpí metabolickým syndromem, ale já si myslím, že to je autoimunní deficience a je to prostě americký problém. My hodně tady jíme tučné věci a tím, jako já nechci nikomu nasuzovat psí hlavu, v žádném případě, prostě tak to je, žijeme ve státě, kde se tímhletím způsobem žije, tímhletím způsobem jí a prostě my jsme svobodní, můžeme si dělat, co chceme a ta svoboda z některých z nás bohužel dělá tlustý lidi. Tahle ta generace má obzvlášť velký problémy. Znám hrozně moc, kteří jsou opravdu preteen dokonce, pre-teenagerů, to znamená dětí, kterým ještě není 13, který jsou fakt tlustí. A je to prostě jídlo, špatné jídlo a také ten sedavý způsob života. Děti sedí u počítačů prostě 24 hodin, 7 dní v týdnu. Od počítače nakoupíte, uklidíte pořádně a samozřejmě počítač je možná dobrý sluha, ale špatný pán. Podle mě ten metabolický syndrom je vlastně jako AIDS. A je to prostě autoimunitní problém. A mě potom minule, jak jsme spolu mluvili, bylo opravdu hrozně líto, že jsem o tom metabolickém syndromu nezačala víc mluvit. Ano. O tom je opravdu potřeba mluvit. Já bych byl hrozně rád, kdyby se o tom víc mluvilo. Nebyl bych potom tak frustrovaný. Každopádně budeme spolupracovat s mnohými sociálními sítěmi a na těch sociálních sítích se šíří mnoho různých nepravd o diabezitu, o histaminech, což je v podstatě jsou zánětlivé procesy. Ono je to opravdu těžké, protože můžete za marketing utratit XX strašných peněz a lidem to úplně udělá díru do hlavy a přitom se jedná o pořád jednu a tu samou ideologii. Ty jsi v podstatě tady shodila bombu velmi, velmi elegantně. Jsou to prostě autonomní a imunodeficientní problémy. A mě by zajímalo, jestli tam taky vidíš nějakou cestu mezi tím, co se stalo, nebo nějaké spojení mezi tím, co se stalo těm posledním dvěma generacím. My jsme tak hrozně znečištění. Generace X, X, generace Boomers, my jsme ti, kteří byli opravdu vystaveni obrovské toxicitě a tu toxicitu jsme předali svým dětem.
Takže ty jsou teďka toxické, nemůžou mít děti, naše dcery mají problémy udržet těhotenství. Moje máma, když jsem byl malý, tak mě zachránila, protože mě nedala do speciální školy. Sice jí doporučovali, abych chodil do speciální školy, ale ona mě tam neposlala. Přitom já jsem byl akorát trošku neposedné dítě, ale to tenkrát neuměl nikdo zpracovat. Takže k tomu, co se děje v životnímu prostředí, se přidává mnoho dalších problémů. A to není otázka posledních 3 nebo 4 let. To je otázka posledních 50 let. Takže ano, máme životní prostředí plné glyfosátů a dalších chemikálií a polutantů. Asi 90 tisíc různých chemikálií a polutantů člověka ohrožuje v jídle, v pití a ve vzduchu, který dýchá. Takže určitě je potřeba se zaměřit na to, že náš imunitní systém opravdu dostává neskutečně na zadek. A je potřeba se zamyslet nad tím, jak vlastně s tím pracovat. Protože my a náš metabolismus jsme vystaveni hrozným náložím a pokud chceme zůstat zdraví, tak proto musíme něco udělat. Všimla jsi, že ty děti, které mají metabolickou dysfunkci, jsou většinou děti, které se vůbec nepohybují, které prostě nechodí ven na procházku, nejsou vůbec aktivní. Je tam velká korelace mezi toxicitou a tím, že ty děti se vůbec nepohybují. A když se pohybují, tak se pohybují proto, protože je někdo do toho donutil. Člověk si musí sám sobě položit otázku, jsem správným příkladem pro svoje děti? Takže předtím, než budu svým dětem říkat, že mají cvičit, že mají jíst dobře, tak si musím položit otázku, jestli to já dělám dobře. Moje dcera, a já jsem holistická lékařka, měla velký problém. Byla hrozně nepozorná, tam to opravdu hraničilo s ADHD a pak jsem zjistila, že vlastně ona za to nemůže. A vlastně musela jsem změnit svůj přístup k sobě a postavit se k ní holisticky. Pak jsem mohla být teprve pro ní dobrou matkou. Vy nemůžete svým dětem kázat vodu a pít víno. A také nemůžete sami se sebou nepracovat a nepracovat s těmi dětmi. Já jsem se naučila se tolik nevěnovat chování mé dcery, neříkat si, jak je to špatné, ale spíše si uvědomit, že prostě k tomu má nějaký důvod. A já říkám vždycky svým pacientům, že jim předepíšu Root Brands. A to jim pomůže omezit stres v jejich organismu. Ale ten, kdo jim opravdu to tělo opraví, to musí být oni prostě. Co budete dělat, když budete opravdu
plni toxinů. Musíte ty toxiny odstranit tak, abyste mohli čelit traumatu a Barbara, víte, která to byla, ta, co pracovala v těch 90. letech s těmi lidmi v těch různých věznicích. Oni byli hrozně agresivní, vůbec se nebyli schopni zvládat. A ona zjistila, že ty záchvaty vzteku oni budou schopni zvládat, když se budou určitým způsobem stravovat. Takže ona vlastně to postavila tu práci s těmi vězni na stravování. A, takže já hodně pomáhám rodičům, aby prostě zvládali sami sebe a potom, když zvládnou sami sebe, tak potom můžou zvládat děti. Jednou jsem, a jo, a setkala jsem se tam s nějakou 16-letou holkou, která tam zrovna dělala řidičák. A já jsem se ptala té mámy, jestli opravdu chce té 16-leté holce svěřit to auto, aniž by věděla, kam jede, s kým jede. A ona byla vlastně hrozně překvapená tím, že by vůbec někoho mohlo něco takového napadnout. A já jsem jí říkala, teď to je přece součást péče o to dítě, to, že vlastně vím, co se kolem něj děje. Moje dcera je na univerzitě, bere Zero In, bere Clean Slate. Je to Liberty Univerzita. No, tam teď mám jednoho kamaráda, ten tam získal doktorát z teologie, říká Clayton. Každopádně před 2 týdny měli ve škole velký problém. Všichni dostali nějakou střevní chřipku a moje 2 holky to nedostaly. Moje dcera studuje divadlo a před 14 dny musela se připravovat na svoje představení a já jsem jí nabídla, že jí na ten týden před tím představením zaplatím Airbnb, protože úplně všichni v té škole byli opravdu nemocní a ona mi řekla, že nechce a nemocná nebyla. Takže co tvoje dcera a Zero In? Pro nás je zajímavý slyšet, co si tihle mládežníci o tom myslí. Takže co vlastně tvoje holky říkají o Zero In? A tak já jsem jim vlastně napřed dala NAD, Immune Defense Shield. Hlavně ta, která má to ADHD, ta opravdu to potřebovala. Takže 10 kapek Clean Slate dvakrát denně. A potom, když tam byla třeba ta střevní chřipka na škole, tak jsem jim řekla, ať berou víc samozřejmě. A moje starší dcera, ta hodně sportuje, takže ta si bere před sportem 3 Zero In. A ta mladší, ta hraje to divadlo.
A já jí vždycky říkám, že si má vzít Zero In předtím, než mají představení nebo i před zkouškou. A já jim musím teda připomínat, že si mají vzít. Jo, ale prostě jsou to klasický teenagery. Ono to, že si to nevemou, neznamená, že to nechtějí. Oni si to prostě akorát nepamatujou. Takže já ji ráno napíšu, přibal si Zero In, máš dneska zkoušku a ona mi pak píše, mami, já jsem tak hrozně ráda, že jsi mi to připomněla. A pak mi píše, já jsem tak hrozně ráda, že tohle mám. Všichni jsou nemocní, jenom já nejsem nemocná. A všichni mi závidějí, oni jsou na mě nasraný, že já nejsem nemocná a oni jo. Ale děkuju ti, mami. Teď pojďme si říct, jak je to s těmi neurotransmitery. Dopamin a serotonin jsou dva nejdůležitější neurotransmitery. A nejenom, že dělají to, co dělají, a šišinka je nějakým způsobem zpracovává to. Ty víš, ty jsi doktorka farmacie, ale každopádně fungují úplně jinak než třeba kokain. Dopamin a serotonin, pokud si ho dokážeme vyrobit tou dobrou cestou, tak vlastně to vypadá tak, že je to vlastně vaše nádrž, která je propojena s motorem. A když nemáte dostatek pohonných hmot, když se nezastavíte, abyste dotankovali, tak vaše produktivita a vaše fungování nebude fungovat, protože prostě využijete všechno to, co jste měli. A stres, vlastně ty neurotransmitery hrozně vysává energeticky. A je to ne stres, že bychom měli z něčeho strach, ale spíš stres toho typu, že toho mám prostě strašně moc. To, co mě napadlo, je, že se posledních, dejme tomu, 10 let mluví o tom propojení trávícího traktu a mozku. Ale vlastně nikdo nemluví o tom, jak na to, čím to řešit. Někteří lidé říkají B6, někteří říkají něco jiného. Ruth Brands, a já koukám na Ruth University pořád, poprvé mluví o vágovém nervu. A myslím si, že to je opravdu, že se nejedná jenom o bakterie. Když budete to vaše tělo v podstatě zanášet syntetickými věcmi, probiotiky, glutamínem, tak vlastně nalejváte do sebe syntetické věci a vaše tělo vlastně není schopno signalizovat správně. Takže to, co je dobré na Trinity, je, že vágův nerv vlastně dokáže uzdravit. Já teďka používám Zero In hrozně moc, protože vlastně už jsem pochopila, jak to funguje s tím, co člověk vlastně chce. Protože když chcete uvažovat pozitivně, tak uvažujete pozitivně, negativně, negativně. A uvažovat pozitivně je víc než jenom
říkat, že něco je OK. Dobré je to mít pod kontrolou, takže já si dám zero in a řeknu si, musím se víc zakoncentrovat. A tak na tom zapracuji, řeknu sama sobě. To samé platí pro moje holky. Oni už mi nepíšou a nevolají, že mají nějaký problém. Teďka mi volají párkrát za týden, vysvětlují mi, co řeší, ale prostě berou clean slate, moc jim nejde restore, ze zero jim docela dobré. Každopádně pořád ještě bojují, aby se jim dobře žilo, ale když mají tyhle, ty, já jim nerada říkám doplňky stravy, ale když prostě mají to, co mají, tak opravdu jsou schopny ty výzvy zpracovávat daleko líp. Já probiotika vůbec nepoužívám. Nenechám si vůbec nikdy dělat testy, třeba serologické, prostě já to nepotřebuju. Já vím, že je všechno v pořádku. A když za mnou někdo přijde a řekne, udělejte mi napřed serologii a pak uvidíme, co potřebuju, tak já říkám, ne, serologii nepotřebujete. Po 90 dnech užívání si uděláme serologii a uvidíme, jestli je to srovnaný. A hlavně, když si nechá někdo udělat serologický rozbor, dostane nějaká čísla, tak co s těmi čísly potom? To je dobrý. Možná, že budu teďka znít arrogantně, ale pokud prostě nepoužíváte to, co my dodáváme, naše produkty, tak prostě jste deficientní na mnoha frontách. Na YouTube byla ta naše konverzace z minulého týdne a někdo tam k tomu napsal, že lidé možná skrývají svoji spiritualitu ve jménu kvantové fyziky. A já jsem pyšný na to, že jsem ambasador Root. A když chcete pochopit, co ona dělá, myšleno asi paní doktorka Rám, a celý ten vágův nerv a celé tohle všechno. Já jsem měl včera interview s doktorem Bobem Martnem, dělám to jednou měsíčně. Každopádně doktor Bob, jak jsme se vlastně seznámili, byl jsem mu představen a on je takový docela nerd, on je v podstatě 35 let se pohybuje v té medicíně, tak jsme říkali, že uděláme UA Pepsi Challenge. A protože máme dobré vztahy a máme také společně názor na genetický panel, tak jsem mu říkal, pojďme udělat analytický test. Uděláme si dva testy, baseline, a potom uděláme 5 kapek clean slate, 5 kapek ráno, 5 kapek večer, pak to půjde nahoru na 10-10 a pak uděláme další kontrolu moči. On měl baseline, to znamená předtím, než začal brát. My jsme testovali 27 těžkých kovů a jediná věc, kterou on měl trošičku vyšší,
Bylo Rubidium, on žije na Havaji, to je docela zajímavé, mluvili jsme o těch výsledcích a on říkal, že Rubidium je vlastně pro člověka dobré a také říkal, že ví, že Rubidium je pro člověka dobrý a proto konzumuje zeleninu, která obsahuje Rubidium. Takže jediný, co měl on v tom baselineu vysoké, ten člověk, který se v tomhle tom pohybuje 40 let, měl jenom trošičku vyšší rubidium. Pak začal používat clean slate a šlo mu to dolů. Pokud se nechcete testovat, tak se opravdu testovat nemusíte, protože ty změny se tam dějí. Pokaždé, když si vezmete clean slate, tak vaše tělo prostě dostává to, co má dostávat. Dostává tu pomoc, kterou potřebuje. Takže pokud opravdu chcete si udělat komplexní analýzu, tak byste museli u těch lidí dvakrát denně odebírat moč. Protože vlastně clean slate kapete dvakrát denně a ta změna vám tam probíhá pokaždé. Takže máte ty těžké kovy a ty a toxiny, které tam neustále vlastně odcházejí z těla. Klinoptililit, ten navazuje na sebe těžké kovy, vlastně vybírá si ty, které na sebe naváže. A vlastně je to všechno na základě toho, jak vypadá biologie vašeho těla. Takže pokud chcete o tom opravdu si udělat dobrý obrázek, pak byste tam museli dělat test moči dvakrát denně. On mi vlastně po tom druhém testu zavolal a říkal, hele, dělám tohle 125, 35 let, ale vidím, jak ze mě vycházejí prostě těžký kovy. A já vím moc dobře, že to funguje. Lidi například se zbavují rtuti a vůbec nechápou, kde se v nich ta rtuť bere. A já jsem mu říkal, no asi když z tebe jde tolik rtuti, tak to strašně zatěžuje tvoje tělo. A ono by to zatěžovalo te tělo, ale jelikož je to navázané na něco, tak tam ty komplikace prostě nejsou. Tolik lidí se snaží prodat různé doplňky stravy a děsí lidi. Ale každopádně je mnoho jiných způsobů, jak se na to podívat, jak se podívat třeba na biomarkery. A serologie, to je jenom jeden malý kousek té skládačky. Já kdybych byl doktor a dělal bych serologii, tak bych udělal CRP, CBC a různá další data bych sbíral a podíval bych se vlastně na toho člověka holisticky a sledoval bych ty změny. K Trinity se potom přidá Sculpt. Martina by také se k tomu chtěla vyjádřit. Každopádně, ty máš doktorát z farmacie, pardon. Možná z farmakologie spíš. PharmD bude farmacie. Farmakologie, pardon. Já si myslím, že ty jsi nejlepší farmakoložka, jakou jsem kdy v životě poznal, protože
ty seš hodně holistická a integrativní, takže ty moc dobře chápeš, že tyhle ty dvě věci je potřeba propojit a farmakologie vlastně musí být sekundární. Ty pracuješ v jednom z největších špitálů v Americe, ve velmi dynamickém a důležitém špitále, takže to není tak, že sedíš někde v Oklahomě s svými 20 pacienty. Ne, ty seš v Henry Ford, ty seš opravdu člověk, který je tam úplně u zdroje. A to je pro nás, pro všechny hrozně důležité. Takže ta tvoje pozorování nebo ty tvoje informace, to nejsou žádné základní informace, to jsou úplně hrozně důležité informace. Ty sama si měla problémy, že jo, s inzulínem. Takže víš, jak se to cítí. Máme Trinity, Relief Greens a teď mi řekni, co si myslíš o Sculpt. A my vlastně ta Sculpt jsme uvedli na trh, ale máme jenom předobjednávky. Řekni mi, co si myslíš. Minulý týden si o tom už trošku mluvila, ale máš Trinity, Relief, Immune Defense Shield a Sculpt. Takže pokud tedy děláš něco, aby si zlepšila metabolické funkce, a tvoje mitochondrie nemají dostatek té hnací síly a každá jednotlivá buňka má v sobě mnoho malých mitochondrií a pokud ty nemají přístup k energetickým zdrojům, tak tvůj zažívací trakt nebude schopen zpracovat to, co má zpracovat. A vlastně celé tělo bude dysfunkční. Takže ty, protože máš doktorát z farmakologie, tohle to všechno víš. Než jsem narazila na Ruth Brands, tak jsem hodně pracovala na té ose zažívací trakt mozek. Ale když se začalo mluvit o mitochondriích, tak jsem si všimla, že se prodává hrozně moc doplňků stravy, ale žádné z nich vlastně neoslovují mitochondrie. Proč byli lidi nemocní za covidu hůř, když byli obézní, když byli starší? To má co dočinění s mitochondriemi. Vlastně se otevřely všechny ty zánětlivé procesy. Když se mluví o histaminu, tak člověk si řekne alergie. A když se mluví o X, člověk si řekne Y. Ale nikdo nepřemýšlí o tom, jak to vlastně může být simultánní a komplexní. Proto jsou mitochondrie tak hrozně důležité. Vlastně pokud člověk nemá dostatek mitochondrií, tak nemůže vlastně omezit ty zánětlivé procesy. Mě by zajímalo, co si o tom paní doktorka Rám myslí. Ale mně to v podstatě přijde tak, že mitochondrie pomáhají vlastně i ostatním věcem v těle vlastně najít hlas, aby se mohli ozdravit. Ale největší hlas
nejsilnější hlas má zažívací trakt. Ano, a pokud chceš, aby bakterie komunikovaly s mitochondriemi, tak jim musíš dát hlas. Ale proto jsou probiotika tak problematická. Já když dám třeba pacientovi napřed probiotika, tak mi onemocní. Hlava ho bolí, nadmutej je. A histaminová intolerance po covidu se strašně zvýšila. Po covidu mi strašně moc věcí došlo, zvlášť kolem toho histaminu. Takže teď vím, co mám lidem dát. Dávala jsem lidem probiotika a histamin. A teď mám Relief Greens a všechno je to jiný. Ta komunikace mezi buňkami je úplně jiná. V mé praxi mě napřed zajímají mitochondrie a pak jdu dál. Pokud dokážu těm mitochondriím dát dostatečnou podporu, dát trávicímu traktu dostatečnou podporu, nastartuji ten ozdravný proces v celém těle. Všichni máme mitochondrie, každá buňka má mitochondrie. Ale je to to samé jako bílý a hnědý tuk. Pokud ty mitochondrie nejsou aktivní, pokud nemají to palivo v uvozovkách, tak prostě tam sedí v koutě takzvaně. To je jako když se hraje fotbal, mělo by tam být 11 hráčů a hraje jenom 5, protože 6 z nich jsou nemocní. Nemají dost energie. A tam vstupuje do hry NAD. NAD je vlastně pohon pro mitochondrie. Je to klíč k dlouhověkosti. Kristýna a já jsme se včera večer zrovna koukali na jeden film, Anihilace se to jmenuje, a je to o buněčné biologii. Jsou to opravdu zajímavé díly takového jednoho seriálu. A energie, frekvence, signály v tomto prostředí. A ten jeden biolog, buněčný biolog, který tam mluví, tak vlastně mluví o tom, že člověk by mohl žít navždy, pokud by se tohle všechno ty mitochondrie prostě srovnaly. Podstatě by to mohlo probíhat konstantně a lidi by žili navždy. Ale kvůli toxicitě a kvůli nedostatku energie v mitochondriích která ta energie se ztrácí přes replikaci, protože my vlastně nejsme schopni tu energii udržet a vlastně člověk potom degraduje. Ale pokud krmíte své buňky NAD, krmíte svůj zažívací trakt tím, co potřebuje k tomu, aby vyráběl přirozeně NAD, než ještě se nepřišlo na to, jak vlastně tělo k tomu přimět. To samé platí pro glutation. Ale tělo prostě potřebuje to, co je pro něj nutné k produkci NAD, tak aby každá mitochondrie mohla začít zpívat, aby takzvaně našla ten svůj hlas. Takže vlastně místo 4 hlasů je tam potom 100 hlas. A z kvartetu se stane chorus. Takže ty v podstatě říkáš, že je potřeba se zaměřit na clean slate.
Trinity Immune Defense Shields a Relief Greens. Kdybych za tebou přišel a řekl ti, že mě zajímá moje zdraví a tolik mě nezajímá můj rozpočet, tak toto jsou věci, které bys mi doporučila. Ano. A Natural Barrier Support ještě. Natural Barrier Support je z mého názoru nesmírně důležitý, i když já ho nepoužívám tak často, jak bych měl. Dávám si ho, když mi není dobře. No, já bych řekla, že paní doktorka Rám zmínila mnohokrát kvercitin. Kvercitin, proč? Já jsem z kvercitinu opravdu, opravdu odvázaná. To nepřeháním. Já si myslím, že kvercitin je vlastně forma NAC, pomáhá NAD a vlastně zinek C-čko, D-čko jsou tak nesmírně důležité pro tělo, protože tělo se vlastně funguje v takových vrstvách a člověk potřebuje proteiny a enzymatické cesty a tělo bez těch kofaktorů a těch stopových minerálů prostě nebude fungovat. Všechno to musí fungovat synergeticky. Takže často mi lidi říkají, že berou stopové minerály, ale když berou různé stopové minerály v různé denní hodiny, tak to asi nemá smysl. Clean Slate simultánně čistí, Immune Barrier Support dodává bariéru, vlastně ochranou bariéru propustnému střevu a celý ten systém je ještě synergeticky podpořen. COVID mě opravdu pomohl otevřít oči a růd potom byla taková třešnička na dortu. Já jsem nevěděla, když lidem dáváme C-čko, D-čko, zinek a kvercitin, že to nejsou právě tyto věci, které pomáhají, ale že pouze aktivují buňky, aby se buňka vlastně zapla a aby ta byla schopná produkovat glutatoin a krmit vlastně ty mitochondrie. Důvod, proč lidé přestali cítit a ztratili chuť, bylo právě zmatení mitochondrií. Takže ta geneze tam je velmi důležitá. Ty antioxidanci, které jsme lidem dávali, byly na nic. V podstatě ten spike protein vůbec netkli. Možná, že trochu pomáhali tělu, aby se samo uzdravilo, ale každopádně, když berete jednotlivé doplňky stravy, nepomáhá to. Vy potřebujete mít nanotechnobiologa, aby to správně nastavil. Já jsem, když paní doktorka Rám přišla s těmi svými směsmi, tak jsem si říkala, sakra, jak na tohle to přišla. Ano, nanotechnoložka prostě uhodila hřebíček na hlavičku. Mě málem vypadly oči z důlku, když jsem ty její komplikace viděla. A přitom vím, jak ty současné studie, jak tyto studie fungují. Ano. Nanobiotechnoložka je prostě chytřejší než zbytek světa. Já nechci o ní říkat, že je bohyně, protože bohyně to je něco z Bible, ale ona opravdu umí. Ona umí a má prostě vždycky recht. Já mám z toho chutí za ní jít a říct jí, ukaž mi, jak na to, ale ve skutečnosti si uvědomuju, že musím strašně moc studovat.
Ty nanočástice, to je prostě jasný klíč. Myslím, že ta konverzace o tom grafinu je taky důležitá. O tom se strašně mluví teďka poslední dobou. Grafín se do všeho cpe posledních 40 let. To není nic novýho. No a najednou ano, a všichni se probrali. Každopádně já mám taky pocit, že jsem se vědecky probrala. Třeba Zoudit. Já když jsem koukala na ten výzkum, tak jsem si říkala, ty jovko, tohle to jsem v životě neviděla. Ale myslím si, že mě to otevírá oči. Já se vlastně musím zbavit těch svých starých znalostí, abych si otevřela prostor pro nové znalosti, nové otázky, nové přístupy. Myslím si, že tohle se také hodně váže k umělé inteligenci. Když si člověk neklade ty správné otázky, tak potom si dělá takzvané závěry. Závěry, hodně se mluví o umělé inteligenci, o tom, jak je disruptivní, jak je úžasná nebo není úžasná. A když jsou potom lidi, kteří nekladou do toho ty dotazy správně, tak se diví, ale ono je to tak, vložíš do toho blbost, vyleze ti blbost. Takže pokud do toho tu otázku zadáte blbě, tak vám prostě vyleze blbá odpověď. Je to jenom strojové učení, nic jiného. Rám znamená boží. Takže paní doktorka Rám je boží. Když mluvíme o tom biblickém komponentu naší spirituality, paní doktorka Rám tady není, takže o tom můžu mluvit, když stejně jí to všichni prásknou. Paní doktorka Rám v podstatě to směřuje tím správným směrem. A proto mnoho lidí říká, že není z tady z té planety, že je z jiné planety. Ti, kdo ví, ti osvícení vědí, co se děje. Ti osvícení ilumináti vědí, odkud pocházíme a kdo jsme, a snaží se chápat, kdo jsme a odkud pocházíme. Je tady i malá skupinka takových problematických iluminátů, ale většina z těch osvícených se snaží prostě přijít na nové vědecké poznatky. Jsou to vědci, jako jsi ty, jako je paní doktorka Rám, kteří vědí, že je tady to spirituální a to fyzické a snaží se přijít na to, jaká je mezi tím korelace. Není to monorail, jsou to dvě linie, dvě koleje, fyzično a psychično, které jedou paralelně. A paní doktorka Rám dělá věci, které jí byly vloženy do vínku někdy před 25 lety. A když se podíváte na tu její nanotechnologii, tak si vlastně uvědomíte, že to není nic nového, ale nikdo s tím ještě nikdy nepřišel, s takovými kombinacemi, s takovými poznatky. Já kontinuálně říkám lidem, že třeba kdybych šel do michelinské restaurace, my všichni máme strašně rádi jídlo, ale každopádně, kdybych šel do michelinské restaurace a dal bych si něco dobrého, tak asi nebudu chodit otravovat do kuchyně, aby mi řekli recept.
Vím, že jsem v úžasné restauraci, kde mi to strašně chutná. A to je to, co je pro mě důležité. A přesně to je Rutivers. Není potřeba si klást otázky, jak to přesně je s tím, s čím máte tu čest si hrát, protože jste v rukách velkolepého tvořitele nebo stvořitele. Je to z jejího srdce do vašich rukou. Takže proč to zpochybňovat? Ona je stejně chytřejší než my a dělá to spirituálně. Lidé se často ptají, když jste v laboratoři a pracujete na těch formulacích. Ona říká, já tam nechodím do laboratoře, já tvořím doma. Možná jdu do laboratoře ve chvíli, kdy se začne vyrábět. Ona má ke všemu reference a všechno aplikuje na základě svých znalostí. Umí rychlo číst, dokáže si o víkendu přečíst knihu. Za 2 hodiny přečte knihu, která má 300 stránek. Já tam přečtu za ty 2 hodiny 13 stránek. Ona není z našeho světa. Dělá něco, na co člověk jenom zírá. Takže pojďme se naučit, jak si s tím, co ona nám dává do ruky, vlastně poradit, jak s tím naložit. Než se zaměříme na skalpt, tak si řekněme, že nejlepší most je tady NAD, bílý tuk, hnědý tuk, aktivace mitochondrií a hnědého tuku. A není to nedostatek mitochondrií v bílém tuku, ale je to málo aktivity a mitochondrií v bílém tuku. Immune Defense Shield. Tam vám můžu říct, že jsem se minulý týden od tebe dozvěděl něco nesmírně zajímavého. Immune Defense Shield je v této kombinaci se Sculpt nesmírně důležitý, protože navyšuje NAD. Jenom bych to měl říct možná přesněji. Když člověk chce změnit světlý tuk v tmavý tuk, aby se efektivněji zpracovával, spaloval, tak potřebuje Immune Defense Shield. Pokud chcete, aby vaše tělo bylo úspěšnější ve zpracovávání inzulínu, řízení cukru a dalších těch cest, 4 nebo 5, tak tam máte potom skalp. Takže bílý tuk do hnědého tuku, tam máte Immune Defense Shield a máte to vyřešené. Takhle si to dejte na TikTok. Takže snažíme se o NAD, navýšení mitochondriálních funkcí a přetvoření bílého tuku na hnědý tuk. Immune Defense Shield, Natural Barrier Support a Relief Greens. Relief Greens dává vašemu tělu všechny aminokyseliny, aby bylo schopno produkovat glutation. A tím se vlastně dostáváme ke scalp, což je opravdu úžasná věc. Ale scalp sám o sobě nebude mít takové výsledky, jako bude mít v kombinaci s ostatními přípravky. Ano, to si myslím. Scalp určitě posiluje, pokud jsou optimalizované funkce buněk a zažívacího traktu. Inoslim, to je strašně důležitá věc. Antioxidanty a protizánětlivé látky, ten obsah je úžasný. Já bych
Byla hrozně ráda, kdyby nám paní doktorka Rám k tomu mohla něco říci. Počkej, já ji zkusím najít. Ona opravdu dělá úžasné věci. Lidi jsou dehydrovaní, lidi jsou strašně špatně zazdrojovaní. A Ruth vlastně dodává všechno. 95% obědů ve školách je z 95% glyfosáty, 40% těžké kovy, žádné nutrienty, fůra věcí, které by spíše patřily do stravy zvířat než dětí. Americké rodiny. Promiňte, já jsem teďka nějak ztratila nit. Každopádně ty školní obědy v kombinaci s tím, jak průměrná americká rodina nakupuje 60% pesticidy, 40% glyfosáty, něco příšerného. My vlastně intoxikujeme naše těla. Pokud nemáte nějakého farmáře, od kterého nakupujete, tak dost špatné. Paní doktorka Rám mluvila o té farmě, žádné pesticidy a tak dále. Takže pokud nedokážete najít nějakého farmáře a pokud si dokážete ty věci zaplatit, tak prostě to máte dobré, ale pokud ne, tak prostě do sebe dostáváte hrozné věci a proto potřebujete regeneraci buněk, detoxikaci organismu a tak, aby každá buňka prostě dostávala to, co potřebuje. Enzymatické cesty a další hlavní komponenty musí vlastně dostat prostor. Musí dostat prostor, aby mohli hrát jako ten jeden velký orchestr. To je hrozně zajímavé. Děkuji moc, Fatvo. Myslím si, že je také důležité mluvit o křemelině, o silice. To máš pravdu. Mně to trvalo asi měsíc, než jsem na to přišla. Musela jsem pořád koukat na videa Ruth Brands, abych se nějak pokusila to pochopit. Tělo opravdu potřebuje siliku. O, tady je moje bohyně. To je úžasné. Clayton mě vytáhl od stolu. On si myslí, že já můžu dělat 20 věcí najednou. Ne, v žádném případě vás nebudu zdržovat, paní doktorko. Jenom jsem prostě nechtěla říkat věci za vás. Já bych byla hrozně ráda, kdybyste byla zítra na tom vědeckém webináři Root University, to by bylo absolutně skvělé, protože tam bychom to mohli všechno probrat. Já dostávám tolik zpráv o tom, co naše produkty dělají a nedělají, a já bych o tom chtěla o zítra mluvit. My jsme se s Claytonem dívali na ten dokument o DNA a mluvili jsme potom hodiny o tom vlastně, jak tyhle ty věci fungují a že vlastně takové dokumenty mnoha lidem nic neřeknou, protože prostě tomu nebudou rozumět. Jenom plně hrstka lékařů tomu možná bude rozumět. Každopádně většina doktorů dělá vědu, ale ta věda není přesná. Ty jejich teorie jsou možná ověřeny nějakými
testovacími studiemi, ale může to být velmi zkreslené. Já znám i lékaře, kteří v laboratoři nikdy nebyli. Doktoři, když tohle to řeknu, si připadají, že je napadám. Ty seš doktorka na farmakologie třeba a seš velmi znala věci. Pan doktor Fargo byl na Henry Ford a to je třeba jeden z doktorů, který velmi dobře rozumí farmaceutickému biotechu a oba dva jsme vlastně spolu hodně komunikovali a potom, když jsem byla ředitelka v jedné velké firmě, tak jsem přes Henry Ford dělala nějaký výzkum. Pan doktor mě hodně poradil. On má asi 6 různých doktorátů. V rodině má další doktory. Jedna z jeho sester je třeba doktorka práv v Utah, v nejvyšším soudu. Je to člověk, který opravdu věří v nutraceutika. On je z Nového Mexika, většinou to tak bývá, je to spirituálně zaměřený člověk. Lidé velmi často se dívají na to, co jim předepíší doktoři, jako na jedinou možnost, ale přitom ti doktoři tomu nerozumí. Myslím si, že zítra bychom na Root University měli o tomto mluvit. No, tohle je kanál pro jinou konverzaci. My jsme před chvilkou mluvili o Sculpt. Minulý týden jsme si říkali, že ty jsi se vlastně dotkla něčeho, co vlastně ovlivňuje 5 různých cest. Sculpt, myslíš? Já bych řekla, že většina věcí zasahuje více cest. A tyhle ty cesty, ty pathways, jsou jiné u každého jednotlivého člověka. Ale ke Sculpt, P450 Pathways, například medikace, lidské monoklonální protilátky a tak dále, jsou velmi důležité. Nutraceutika nemají pathways, to není pravda. Farmaka mají a přírodní látky nemají, tak to určitě není. Nutraceutika také mají pathways a dokáží pomoci tělu v různých aspektech. Například regenerace a zvrácení běhu stárnutí. Tam se to týká telomerů, mitochondrií. My dokážeme opravdu lidský organismus ovlivnit. Když člověk stárne, má to dopad na jeho metabolismus, má to dopad i na to, jak člověk do sebe dostává vodu a jak dýchá. Sculpt má vliv na určité části těla, tak aby tělo bylo schopno zbavit se přebytečných kil. Vaše tělo pracuje efektivněji, ale jsou různé typy tělesné a někdo prostě nebude nikdy štíhlý. Prostě jsou lidé, kteří nemohou být štíhlí. Každý by chtěl mít 34 konfekční velikost, ale tak to prostě nemůže být. Já si myslím, že lidi, kteří jsou vychrtlí, nejsou vůbec atraktivní. Ne, že by nebyli hezký nebo tak, ale prostě anorektik, to je
Člověk, který většinou nemá moc pěknou kůži, má to dopad na jeho srdce a na jeho mozek. Možná vypadá hezky ve oblečení, ale jestli žije hezký život, to nevím. Lidi se mě ptají, proč někdo se skalp hubne rychle a někdo ne. Nevím, já to nedokážu zvládat, abych monitorovala, kolik toho lidé sní, kolik toho naspí a jak a kolik cvičí. A přitom je to nesmírně důležité. Těžké kovy blokují nutriční suplementy, o tom bych hrozně ráda mluvila, protože to se přesně váže k tomuto tématu. Může to být možná pro vás těžké nás poslouchat, protože se dostáváme do příliš vědeckých detailů, ale každopádně my děláme tyto webináře kvůli tomu, abychom vás něco naučili a ne abyste poslouchali nějaké vědecké řeči, kterým možná nerozumíte. Můžou lidé, kteří jsou hubení, mít rezistenci na inzulin? A můžou mít problémy s nechutenstvím třeba? Ano, jsou to opravdu dvě strany mince, dvě strany tohoto spektra. Lidé, kteří mají diabetes nebo trpí kardiovaskulárními chorobami, nemusí být jenom ti silní. U nás v rodině byli někteří trošku silnější, tak jsme tam měli pár také hubeňourů. Já osobně jsem vždycky měla trošičku problém s inzulinem, ale kdybych třeba brala Ozempic místo Sculpt, tak by to na mě mělo asi docela velký dopad a mnoho vedlejších účinků. Ono je to hlavně o tom, aby se člověk prostě stravoval zdravě, aby žil zdravě. Třeba to, že máme Clean Spirits, neznamená, že lidi se zbourají a pak si dají Clean Spirits. To, že máme skalp, neznamená, že se někdo bude přežírat a pak si dá skalp. Prostě u někoho to může trvat i několik měsíců, než začne hubnout po skalp. Prostě jde hlavně o to, aby tělo začalo fungovat efektivně. Tělo je úžasný stroj a pro nás je důležité, aby ten stroj prostě fungoval dobře, jako Mercedes, jako BMW. To je náš cíl. Já se vás zeptám. Ideální metabolismus inzulinu pomáhá se zbavovat tělu, se zbavovat tuku a navíc pomáhá tělu stavět muskulaturu. Podle mě váha není dobrý ukazatel zdraví, ale možná je dobrým ukazatelem ne to, že se vaše váha snižuje, ale spíše, že stavíte muskulaturu. Protože když člověk staví muskulaturu a ztrácí tuk, tak může být pořád na stejné váze. Ano, já jsem připravila takový celý program i se cvičením, a nejenom kardio cvičením, ale i zátěžovým cvičením, tak abyste tu muskulaturu skutečně stavěli. Já osobně určitě nehubnu. Já se zbavuju toho, co moje tělo nechce a stavím muskulaturu. Do těla navíc přicházejí i peptidy. My nesmíme mluvit o
regeneraci, ale můžeme mluvit o tom, že pomáháme tělu se dostat do formy a být tak pěkné, jak dokáže být. My prostě nemůžeme nic tvrdit. To bychom přišli o licenci. Takže musíme mluvit akorát o tom, jak můžou být naše těla krásnější. Náš exekutivní tým by měl na zítřek připravit otázky. Pojďme se nedostat do příliš vědecké debaty na tomto webináři. Jsem hrozně ráda, že jsem vás viděla tady. Já jsem o těch vašich produktech si tolik načetla, ale měla jsem strach tady něco vysvětlovat, jak to třeba vnímám, protože bych to mohla vnímat úplně jinak než vy. Já v podstatě jako člověk pracující ve farmakologii se zabývám trošičku něčím jiným, ale vím, že je hrozně důležité, aby se správně nakrmily buňky, protože když se správně nakrmí, tak potom budou opravdu dělat to, co dělat mají. Já svým pacientům pořád říkám, že ty produkty tam nejsou od toho, aby je léčili, ale aby jim pomohli. Takže to, co potřebují, to musí řešit sami. Jenom s touto pomocí musí si dát pozor na to, co jedí, co pijí, jak žijí. A musí se hlavně naučit ty pozitivní návyky, ty dobré návyky. Máte pravdu. Já to ale vysvětluju vlastně na bázi komunikace buněk. Buňky dokáží dobře komunikovat. A já vždycky mluvím o té komunikaci, protože je to bezpečnější komunikace. V některých státech z právních důvodů jinak o tom nemůžete mluvit. Já si myslím, že vlastně těm pathways v lidském těle nejlépe porozumíme, když se na to podíváme čistě fyzikálně. Je to v podstatě o tom, že zažívací trakt vysílá frekvence, ne enzymy nebo něco takového. Když vlastně vezmeš tu tvoji mantru, tak by vlastně to bylo o komunikaci buněk, takzvaném signaling. Ano, je to energie a signály. A z toho jsme vlastně složeni. Pro mě to opravdu dává smysl. V podstatě komunikujeme na bázi signálu. K tomu jsem dělala výzkum. To je vlastně něco, čím se zabývám celý život. Před chvilkou jsem na tohleto téma měla zrovna interview. Já jsem biotechnoložka, lidské monoklonální protilátky. To jsou věci, kterými jsem se vždycky zabývala. Buňky, já nevím, jestli to víte, ale buňky jsou přirozeně naprogramovány tak, aby zemřely. Je to buď pomalá smrt nebo rychlá smrt. A o co já se snažím je komunikovat s buňkami tak, aby byly zdravé a aby žily déle. A s těmi nezdravými se snažím pracovat tak, abych je uzdravila. My chceme, aby ty buňky prostě měly i takové správné návyky, pokud se to tak dá říct, aby třeba nežádali cukry, ale aby žádali to, co je pro ně dobré, aby
a aby nežádali třeba karbohydráty. Ne všechny karbohydráty jsou špatné, ne všechny cukry jsou špatné, ale je potřeba, aby se buňky naučily si vybírat. Já jsem tak rád, že tady s vámi mohu být, dámy. Vy máte ty tak krásné vlasy a tak dobré srdce a tak dobrou mysl. Já se cítím velmi napojena s paní doktorkou Fatovou. Ona to asi ví, protože já jsem hodně pracovala s farmakologií, s biologií, mikrobiologií a chemiky, ale vždycky jsem s těmi farmakologi si opravdu rozuměla nejlépe. Oni studují tělo a studují vlastně to, jak tělo zpracovává farmaka, ale také přirozené přírodní produkty. A jsem ráda, že jsme se mohli vzájemně posilovat, vzájemně informovat. Obě dvě vlastně máme stejný cíl a já s ní strašně ráda komunikuji. Děkuji. Já se budu muset vrátit ke své práci. A máme den svatého Patrika, takže je důležité, abychom jedli něco zeleného, takže si jdu dát avokádo. Když přišla paní doktorka Rám, tak najednou tady bylo dvakrát víc lidí. Takže probrali jsme to nejdůležitější. Jsem rád, že se nám to povedlo. Takže co na závěr? Máš možnost říct poslední slovo. Ty naše poslední dvě konverzace byly opravdu plné informací. Já jsem v podstatě nic takového v životě nečetl, jako jsme si tady mezi sebou řekli. Takže poslední slovo, co chceš říct? Já chci, abychom si my jako Ruth řekli, že na sociálních sítích nejsme jenom o zdraví a wellness, ale jsme o tom, že chceme zachránit lidskou rasu. A říkáme, že neléčíme, ale na druhou stranu léčíme. A já jsem si teďka najala marketingový tým, protože opravdu chci dobře komunikovat. A chci, já nejsem nějaká melatoninová dummy, já chci, aby lidé chápali, o čem jsme. Člověk nemusí být vědec. Každý, kdo se chce učit, se dokáže naučit. Nemusíte mít doktorát z farmakologie, abyste rozuměli tomu, co děláte. Je důležité, aby se člověk poučil a posunoval znalosti a také pravda. A je důležité rezonovat, aby lidé s námi v tom dialogu chtěli být. Henry Ford před 20 lety hrozně mluvil o té přirozené, o té naturomedicíně a teďka my jsme vlastně tam. A potom vlastně vznikly ty samostatné odbory a ty samostatné pojišťovací organizace. A
Tomuhle vůbec nerozumím, omlouvám se. To je něco amerického. V podstatě jde o ten zdravotní plán. Zdravotní plán pro účely zdravotních pojišťoven je čím dál tím dražší. Ale kdyby lidé opravdu naslouchali těm, kdo to s nimi myslí dobře, tak by to tak nemuselo být. A brzy budou ty pojišťovny krachovat. A já. Jsem hrozně ráda, když za mnou lidé chodí a jsem ráda, že se mi svěří do rukou a snažím s nimi vlastně ten dialog vést trošičku jinak, protože my nejsme prostě žádný avokádový toasty. Já prostě nechci být jenom avokádový toast. Takže dvě slova, nejsem avokádový toast. Ne, já řeknu dvě slova. Create greatness a vytvářejte velkolepost. A ona na to řekla amen. Amen. Spadla mi brada. Když se řekne falšně amen, tak to znamená jako souhlasím. Takže příští týden budeme mluvit o Nowside. Mluvili jsme o křemelině a až se sejdeme zase znova, až se vrátím, tak budeme mluvit o kyselině ortokřemičité, o klino, o biologicky dostupné křemelině, takže si to prosím tě nastuduj a buď připravená, protože ty jsi vstoupila do mého světa a já tě z něj už nepustím. No to budou 3 hodiny, ale nejmíň. No, kromě mé ženy, se kterou se o tomhle tom furt bavíme, u každé večeře vlastně tak nemám možnost s někým debatovat na téhle úrovni, s někým, kdo má takové úžasné informace. Takže uděláme si webinář na ortokřemičitou kyselinu, na siliku a proč vlastně máme na těch přelepech něco, a ve skutečnosti je tam něco jiného. Tohle se mi líbí. Ty ze mne vždycky vytáhneš to nejlepší, stejně jako Kristýna. Ale s Kristýnou já takovéto dialogy dělat nemůžu, protože ona na to nemá čas. A mně se to hrozně líbí a lidem se to strašně líbí. Chtějí všichni nahrávky, takže to je absolutně super. Takže krásnýho, svatýho Patrika, to bylo včera, říká Patrik. Ne, to bylo včera. No jasně, že to bylo včera. Je to 17. Ne 18., ale 17., říká Patrik. No dobře, tak to je 17., to bylo včera. A to je jedno, ne? Tak my to slavíme dneska. Patrik, ať si to slaví, kdy chce, my to slavíme dneska. Dneska je den svatého Patrika podle Rút. My tady máme svatýho Patrika, který slaví ne 17., ale 18. No tady se mě všichni ptají, proč nemám zelený. Včera jsem měl na sobě zelený. Včera bylo svatýho Patrika. Takže jo. Oh, my friends.